Malcolm Jamal Warner zemřel ve věku 54 let při utonutí během dovolené s rodinou v Kostarice. Už mě unavuje běhat do stínu a už vás nebaví být podváděni a manipulováni. A už nás všechny nebaví brečet nad tím, jak těžké je být v Americe černochem. I když to vypadá, že jsme to zvládli. Bylo to pro vás těžké? A no, protože když sledujete někoho, koho znáte a milujete. Vít, čím si prochází on. Malcolm Jamal Warner, milovaný herec, který se proslavil rolí Thea Huxtabla, je pryč a jeho poslední vzkaz nebyl jen rozloučením. Bylo to varování. A pokud z nějakého důvodu nemůžete najít důvod k úsměvu, pak je to pravděpodobně nejlepší čas být důvodem k úsměvu někoho jiného. A teď, když zemřel, si lidé začínají klást skutečné otázky. Proč nikdo neposlouchal? Proč mám pocit, že pokaždé, když někdo promluví, je nakonec umlčen? Ale svoboda má své meze. Takže tady jsme, slzami potřísněné a solí potřísněné tváře. Stopy traumatu a bolesti proplétají naši DNA, jako by naše černá hrdost byla proříznuta a propletena sebenenávistí. Byla to jen další tragédie, nebo součást vzorce, který je čím dál těžší ignorovat? Pojďme se na to podívat. Náhlá smrt Malcolma Jamala Warnera zanechala fanoušky v šoku a ostatní v hlubokém podezření. 54letý herec, oblíbený pro roli Thea Huxtabla v seriálu o Cosbym, se údajně utopil během dovolené s rodinou v Kostarice. Úřady tvrdí, že šlo o tragickou nehodu, kdy se utonul v silných proudech u pobřeží pláže Cocleys v Laimanu. Podle zpráv byl 54letý muž v Kostarice na rodinné dovolené a nešťastnou náhodou se utopil při plavání. Agentura Associated Press uvedla, že místní policie původně uvedla, že Warnera zachránili lidé na pláži, ale záchranáři Kostarického Červeného kříže ho našli bez životních známek a byl převezen do Márnice. Ale příběh se nelíbí každému. Načasování, okolnosti a co je nejznepokojivější. Vzkaz, který po sobě zanechal jen pár dní před svou smrtí. To vše se zdá příliš zlověstné na to, aby se to dalo ignorovat. Warner nebyl jen na dovolené, byl na misi. Misi říkat pravdu. Můžete mi říct osud lidí, kteří se vědomě chytí na návnadu a přijmou ty samé rysy, které jim vnucují jejich únosci, kteří je záměrně nutí věřit jejich druhořadým tvorům? Počkám. V závěrečné epizodě svého podcastu Not All Hood, která vyšla pouhé 2 dny před jeho smrtí, Warner Proncil 2, co fanoušci nyní nazývají jeho rozlučkovým poselstvím v přestrojení. A 2, o čem mluvil. Nebylo lehkovážné ani povrchní. Bylo to syrové. Bylo to naléhavé. A bylo to hluboce osobní. Warner vzpomínal na nedávnou výměnu názorů s umělkyní mluveného slova Tamekou Georgie Mee Harperovou, která zpochybnila název jeho podcastu. Když jí řekl, že se to jmenuje nejen hospoda, okamžitě ho skočila do řeči, že na té hospodě není nic špatného. Tato krátká poznámka Warnera vrhla do spirály zamyšlení. Uvědomil si, že média dlouhodobě propagují jednu verzi černošské kultury, narrative hospody, a zároveň ignorují bohatost, nuance a sílu, která se za ní skrývá. Víte, důvodem pro ten název je boj proti narrativu o životě černochů, černošské kultuře, na kterou se média zaměřují. Nedistancoval se od komunity. Odhaloval systém, který ji zneužívá a špatně chápe. Podle jeho vlastních slov je stránka dějin v konečném důsledku tím, co vždy tvořilo americkou kulturu. To není jen kulturní postřeh, to je odvážná pravda o přivlastnění si, neviditelnosti a ukradeném odkazu. Pravda, kterou se Hollywood po celá desetiletí snaží umlčet. Warner se ale tím nezastavil. Také se osobně vyjádřil k vývoji svých názorů na pojmy jako černá excellence. Warner, který byl k tomuto slovnímu spojení dříve skeptický kvůli jeho spojení se slávou a bohatstvím, uvedl, že rozhovor o vymazání černošských vojáků z historických záznamů Arlingtonského národního hřbitova změnil jeho pohled na věc. Přežití černochů samo o sobě je černošskou dokonalostí. Řekl, nesláva, neocenění, nepeníze, nejsme všichni z chudinské čtvrti. Černošská komunita není monolit. V černé komunitě existuje tolik úrovní a cest a my jsme chtěli mít prostor, kde bychom si mohli uvědomit a diskutovat o všech těchto cestách. Prostě o přežití. Ta věta ho tehdy silně zasáhla. A teď ho zasahuje ještě silněji, když ví, jak náhle byl jeho vlastní život zkrácen. Je to skoro, jako by Warner něco vycítil. Jako by věděl, že má omezený čas a chtěl, aby se jeho poslední poselství soustředilo na pravdu o černé vytrvalosti, boj a odolnosti. A takhle. Do 48 hodin od zahájení tohoto silného a zranitelného rozhovoru byl pryč.
Po celou generaci byl Malcolm Jamal Warner a v mnoha ohledech stále je známý jako Theodore Huxtable. Jako přátelský, někdy hloupý, vždy sympatický jediný syn v pořadu The Cosby Show se stal pravidelnou součástí milionů domácností. Jeho role Thea, teenagera, který se potýká s problémy, jako je dyslexie, dospívání a klidné rady rodičů, mu pomohla utvářet trvalý obraz někoho laskavého, stabilního a s kým se dá snadno stotožnit. Tento obraz mu utkvěl v paměti po celá léta, což vyvolává důležitou otázku. Kdo je skutečný Malcolm Jamal Warner, který stojí za tímto pozitivním veřejným obrazem? Pohled do kontroverzí a tragédií jeho života neodhaluje žádné skandály ani drama, které by způsobil. Místo toho ukazuje muže, který tiše čelil vážným výzvám od bolestné osobní ztráty až po těžké dědictví seriálu, který je nyní zastíněn kontroverzí. Navzdory tomu všemu zůstal Warner ohleduplný, vyrovnaný a věrný sám sobě. Zkoumáním toho, jak se vyrovnal s následky skandálu s Billem Cosbym, jak se vyrovnal se zlomeným srdcem a jak se vyhnul pádu, který postihuje mnoho dětských hvězd, vidíme jeho jinou stránku. Někdo, kdo proměnil těžké zkušenosti v sílu a vyrostl v zralého a respektovaného umělce. Je těžké necítit něco, nemít nějakou emocionální reakci na to, čím si tenhle člověk prochází. Největší a nejtěžší kontroverzi v kariéře Malcolma Jamala Warnera nezpůsobil. Do toho se dostal kvůli svému spojení s Billem Cosbym. Warnerova reakce ukázala, jak složitá situace byla. Ocitl se rozpolcený mezi osobní loajalitou, tlakem veřejnosti a emocionální tíhou spojené s účastí na seriálu, který pro americkou kulturu tolik znamenal. Abyste jeho reakci skutečně pochopili, musíte vědět, jak blízko si s Cosbym byl. Cosby s Warnerem nejen spolupracoval, ale formoval jeho život. 13letého Warnera si pro roli Thea vybral po celostátním hledání. Na play s Cosby šel příkladem. Warner často říkal, že i když je Cosby obrovskou hvězdou, nikdy se tak nechoval. A to ho naučilo, jak zůstat nohama na zemi. Cosby mu také dával kreativní rady. Například jak se vyhýbat módnímu slangu, aby seriál nepůsobil zastarale. O několik let později Warner prohlásil, že je to pravda. Když seriál sledoval se svou dcerou, stále to vydrželo. Jejich pouto bylo směsicí mentorství a otcovského vedení, což pozdější skandál pro Warnera ještě více bolestně zasáhlo. Nejvíc mě mrzí, jak se k tomu všemu, prostě jak se tenhle příběh odehrál. Když se přes 50 žen ozvalo a obvinilo Cosbyho ze SA, Warner se dostal do centra pozornosti. Jeho reakce nebyla prostou obhajobou, byla opatrná a emotivní. V rozhovoru z roku 2015 řekl, je jedním z mých mentorů. Stejně jako je bolestivé slyšet jakoukoliv ženu mluvit o SA, ať už je to pravda, nebo ne. Je stejně bolestivé sledovat, jak si tím prochází můj přítel a mentor. Tento jeden citát ukazuje, jak byl rozpolcený. Chtěl respektovat oběti a zároveň přiznával, jak těžké bylo sledovat, jak někdo, koho vzhlížel, padá. Neobhajoval Cosbyho, ale také se k němu neotočil zády. Jak sám řekl, nemohu ho obhajovat, ale ani ho nebudu svádět na hanbu. Warner také kritizoval, jak média s touto kauzou naložila. Označil ji za cirkus a poukázal na to, že ne všechna obvinění byla stejná. Nesnažil se Cosbyho omlouvat, jen žádal o promyšlenější rozhovor. Byla to těžká a bolestivá chůze po laně, která ukázala, jak emocionálně těžká pro něj tato kapitola byla. Velká část bolesti Malcolma Jamala Warnera během Cosbyho skandálu nespočívala jen v osobních obviněních. Týkalo se to škody způsobené odkazu Cosby Show. Často říkal, že ho nejvíc bolí. Když seriál stažen z distribuce, pro Warner nebyla Cosby Show jen prací. Byl to kulturní milník, který dal Americe jiný, pozitivnější pohled na černošské rodiny. Vždycky jsme měli Cosby Show, která se proti tomu stavěla, řekl. A skutečnost, že ji už nemáme, mě zarmoucuje nejvíc. Za pár generací budou Huxtablovi jen pohádkou. Také byl upřímný ohledně toho, jak ho stažení seriálu osobně zranilo. Poukázal na dvojí metr. Na to, jak se stále promítají díla filmařů jako Woody Allen a Roman Polanski, zatímco Cosby Show byl zcela smazán. Připustil, že finanční ztráta byla skutečná a řekl, doslova mi to vytahuje peníze z kapsy. Takže zatímco část jeho frustrace se týkala kultury a reprezentace, část byla i praktická a ukazovala, že následky ovlivnily jak jeho přesvědčení, tak i jeho živobytí. Po tak dlouhé cestě se člověk musí s něčím takovým vypořádat. Warnerovi pocity z této kontroverze nezůstaly stejné. Postupem času se měnily. Zpočátku souhlasil s tím, že odkaz seriálu byl pošramocen. Pak ale rozhovor s jeho televizní sestrou Cashiou Knight Pulliamovou
která hrála Rudyho. Jeho názor změnil. Připomněla mu, že seriál inspiroval generace lidí, zejména mladé černošské diváky, k tomu, aby šli na vysokou školu a měli větší sny. A tento dopad na reálný svět se nedal vymazat. Warner později řekl, její slova opravdu změnila můj pohled na věc. Ten okamžik byl zlomový. Pomohl mu přestat se soustředit na to, co bylo ztraceno, a začít vnímat, co seriál světu už dal. Místo, aby nechal skandál definovat jeho odkaz, začal argumentovat, že jeho pozitivní dopad může stále obstát sám o sobě. Tato změna ukázala Warnerovu schopnost reflektovat, růst a držet se optimističtějšího pohledu. Takového, který odděluje umění a jeho vliv od chyb člověka, který za ním stojí. Jeho emocionální cesta, od smutku přes frustraci k reflexi a nakonec k odolnosti, ukazuje velmi reálný, velmi lidský způsob, jak se vyrovnat s něčím, co otřáslo základy jeho života a kariéry. Snad nejpřekvapivější věcí na historii Malcolma Jamala Warnera je absence skandálů. A to samo o sobě je výmluvné. Ve světě, kde se mnoho dětských hvězd dostává do veřejných problémů, Warner vyniká tím, že dělá pravý opak. Jeho klidný a stabilní život nebyl náhoda. Byl výsledkem chytrých rozhodnutí a seriózní disciplíny. Od konce seriálu Cosby Show se Warner usilovně snažil oddělit od postavy Thea Huxtable. Dokonce přiznal, že byla doba, kdy se mu vůbec nelíbilo, když mu říkali Theo. Nebyla to jen emocionální reakce. Byl to profesionální krok. Dokonce byl nominován na cenu Grammy za nejlepší album mluvené poezie. Jako herec se nedržel bezpečných nebo repetitivní rolí. Zahrál si v komedii Malcolm a Eddie. Stvárnil dramatické role v obviněních z filmu Obyvatelé a v závažných zločinech a dokonce se objevil i v kritikou chváleném americkém kriminálním příběhu The People V.O.J. Simpson. Toto rozmezí dokazuje, že Warnerův stálý vzestup nebyl náhodný. Byl výsledkem tvrdé a důsledné práce, aby byl vnímán jako skutečný umělec. Nejen jako bývalá dětská hvězda, co dělá Warnerův příběh ještě působivějším. Je to, co chybí. Zatímco mnoho jeho vrstevníků skončilo v právních problémech, se závislostí nebo v mediálních skandálech, Warner se držel jasně. Zásluhy připisuje své matce Pamele, která řídila jeho kariéru a vštípila mu silný smysl pro disciplínu na začátku. A dokonce i v 80 letech Warner šířil pozitivní sdělení, dlouho předtím, než se to stalo módním. Ve své knize Theo a já, jak vyrůstat v pohodě z roku 1988 radil mladým fanouškům, aby se vyhýbali drogám a dělali správná rozhodnutí. Tato kniha nebyla o slávě, ale o zodpovědnosti. Tato absence skandálů vypovídá o mnohem. Warner nepřežil jen dětskou slávu. Studoval, co se dělo špatně u ostatních. A vybudoval si život, který se snaží vyhnout stejným chybám. Jeho tvůrčí růst také vypráví silný příběh. Jeho raná kniha Rad byla stále úzce spjata s jeho televizní slávou. Ale jak Starl, jeho tvorba se stala hlubší a společensky uvědomělejší. Jeho album mluveného slova Hiding in Plain View, nominované na cenu Grammy, a jeho krátký film You Can't Hear Me z roku 2017 se zabývaly vážnými problémy, jako je masové věznění, racismus a deportes. Nejednalo se o povrchní projekty. Vycházely z politického a osobního uvědomění, které v něm již v raném věku formoval jeho otec, jenž ho jako dítě nutil studovat černošské vůdce, jako byl Langston Hughes. Warnerova cesta od dětské hvězdy k přemýšlivému umělci není náhoda. Je to jasný příklad toho, co se stane, když se talent setká s účelem a když se někdo rozhodne růst podle vlastních podmínek, bez ohledu na to, co vyžaduje reflektor. Kromě profesních výzev spojených s Cosbyho skandálem byly některé z nejvýraznějších okamžiků v životě Malcolma Jamala Warnera osobní. Soukromé zlomené srdce, které tiše formovaly jeho přístup k lásce, slávě a soukromí. Nejednalo se o veřejné kontroverze, ale o hluboce emotivní zážitky, které zanechaly trvalé stopy v jeho životě a pohledu na svět. Jedna z nejvýznamnějších tragédií se odehrála v jeho rané dospělosti, kdy zemřela Michelle Thomasová, jeho bývalá přítelkyně a kolegyně ze seriálu Cosby Show, která hrála Justin, Theovu filmovou lásku, přestože jejich romantický vztah skončil v roce 1994. Zůstali si neuvěřitelně blízcí. V roce 1997 byla Thomasové diagnostikována vzácná a agresivní rakovina žaludku. Když v prosinci 1998 zemřela ve věku pouhých 30 let, Warner byl údajně po jejím boku. Ztráta někoho tak mladého, někoho, kdo s ním sdílel jak pozornost reflektorů, tak hluboké pouto, byla srdcervoucí konfrontací se smrtelností. A zvládl to daleko od očí veřejnosti.
s tichou grácí a hlubokým zamyšlením. Je to ztráta, která pravděpodobně pomohla utvářet jeho klidný, zamyšlený a vážný pohled na život a lásku. O několik let později se Warner ocitl ve velmi odlišném druhu vztahu, tentokrát v takovém, který se odehrával pod ostrým světlem veřejné pozornosti. V letech 2011 až 2013 měl milostný vztah s herečkou Reginou Kingovou. Znali se už od puberty v 80 letech a dokonce spolu žili. Jejich rozchod v roce 2013 však přišel nečekaně a stal se žhavým tématem médií. Boulevard informoval, že Warner nečekaně požádala Kingovou a jejího syna, aby se odstěhovali. Příběh se ještě zdramatizoval, když Kingová později v rozhovoru z roku 2015 naznačila, že se s ní rozešel na Valentína, jen aby jí poté poslal květiny se vzkazem, ve kterém stálo "Stále tě miluji". Řekla, že květiny vyhodila. Ten bolestivý a veřejný rozchod byl v ostrém kontrastu se soukromým, tichým zármutkem, který prožíval s Michelle Thomasovou. Zatímco první ztráta prohloubila jeho uznání skutečného spojení, druhé zlomené srdce ho jakoby posunulo k pevné hranici, pokud jde o sdílení jeho osobního života. Po rozchodu s Reginou Kingovou se Warner stal extrémně soukromým ohledně svých vztahů a jen zřídka o nich mluvil v rozhovorech nebo na sociálních sítích. Tyto dvě životní zkušenosti ho společně naučily silné ponaučení o tom, jak křehká a vzácná může být láska a jak ničivá se může stát, když se promění ve veřejné divadlo. Jedna ztráta byla soukromým zármutkem, který posílil jeho emocionální hloubku. Druhou byla veřejná zkouška, která posílila jeho potřebu chránit svůj klid. Tato ponaučení pomohla utvářet přirozeného a přemýšlivého muže, kterým se Warner nakonec stal. Fanoušci si nyní propojují jednotlivé body a tento vzorec je čím dál méně viditelným. Že pokaždé, když černošská celebrita začne odlupovat vrstvy, začne mluvit upřímně, zpochybňovat systém nebo se vracet k původnímu příběhu, dojde k tragédii. Warner, stejně jako ostatní před ním, vstupoval do nové kapitoly. Nejenže se zamýšlel nad minulostí, ale nově si představoval budoucnost. Prostřednictvím svého podcastu si vybudoval bezpečný prostor pro zkoumání složitosti černošské identity. Prostor, který nebyl filtrován přes lesklou, vyčištěnou čočku Hollywoodu. A tento prostor, jakkoliv malý se mohl zdát, byl pro status quo nebezpečný. Pak je tu moment s Meghan Markle. Nenápadný, ale výmluvný. V dřívějším vystoupení v podcastu The Toure Show se Warnera zeptali, jaké to bylo pracovat s Markleovou během jejich působení v seriálu Suits. Jeho odpověď zpočátku zněla diplomaticky a nazval ji v pohodě a milou. Když se ho ale zeptali, jestli ví, že je černoška, jeho odpověď nabrala ostřejší směr. Skvělé je, že to věděla, řekl. Na první pohled to vypadá jako kompliment. Ale podtext? Tady se věci začínají dít zajímavější. Warner Markle nechválil. Naznačoval tím něco hlubšího. Co věděla, ale ne vždycky to dala najevo. Že její blízkost k bílé pleti byla volba a že možná, jen možná, ti hollywoodská mašinérie takhle preferovala. Warner to neřekl přímo. Nemusel. Všechno to spočívalo v tónu, v té pauze. Váha těch slov. Byla to jemná kritika, která je nyní znovu zkoumána zcela novou optikou. Konec konců je to tentýž filmový průmysl, který v 80 letech pozvedl Warnera jako dětskou hvězdu a pak ho sledoval, jak si tiše budoval smysluplnou kariéru režiséra, hudebníka a obhájce práv. To vše při zachování jeho odstupu. Warner nikdy nepatřil k davu hladovému po titulcích a poháněnému paparaci. Pracoval, tvořil, povyšoval debaty a přesto jeho smrt hollywoodská elita sotva uznala. Žádné velké vzpomínkové speciály, žádné pocty v hlavním vysílacím čase. Jen pár tichých titulků a spousta ticha. Pro muže, který formoval dětství celé generace, je to ticho ohlušující. Čím více lidí se ohlíží za poslední epizodou podcastu Warner, tím více to působí jako muž, který se snažil zanechat stopu. Mluvil o kulturním vymazání. O tom, jak černoští vojáci bojovali za svobody, kterých se nikdy nedočkali. O tom, jak se oblast, navzdory démonizaci, stala rodištěm tolika amerických velikánů. Předefinoval úspěch. Ne na základě toho, co máte, ale na základě toho, co přežijete. A teď je pryč. Právě když se ty zprávy konečně začaly dostávat do povědomí, už to není jen náhoda. Warnerova smrt zapadá do dlouhého seznamu tragédií, které se zdají udeřit právě v době, kdy pravdomluvní lidé dosahují svého vrcholu. Chadwick Boseman zemřel poté, co tiše bojoval s rakovinou a zároveň natáčel role, které zpochybňovaly zastírané narrativy. Nipsey Hussle byl zastřelen poté,
co kázal o vlastnictví a investicích do komunity. Dave Chappelle byl málem zrušen za to, že odešel ze skorumpovaného odvětví a odvážil se říct, co si myslí. A teď Warner, který konečně našel platformu, kde se nefiltruje, zmizel. Neříkáme, že to byla konspirace, ale říkáme, že to působí podezřele. Protože kdykoliv se někdo pokusí odhalit hollywoodskou dezinfikovanou verzi černoty, když začne oslavovat ty části, které nejsou ziskové, nebo začne mluvit obojí místo o úspěchu, něco se stane. A obvykle to končí zlomeným srdcem. Malcolm Jamal Warner si zasloužil víc než jen titulek. Zasloužil si víc než jen poznámku pod čarou v klevetnických blozích. Byl to muž s poselstvím. Takovým, které zpochybňovalo vše, co nám bylo řečeno, abychom přijali. A teď je toto poselství to jediné, co nám zbylo. Je čas si to poslechnout, než zmizí někdo další. To je pro dnešek vše. Uvidíme se v dalším videu. Do té doby, našledanou.